protože ta socha je dost těžká. A já vám velmi pěkně děkuju, že jste v tom horkém dnu přišli sem na předání této ceny, které si velmi vážím, protože sám jsem byl překvapený, když jsem teď viděl ten střihák, že jsem toho natočil dost. A dost různých věcí, ani jsem si to nemyslel. Ale teď nemluvíme o divadle, ale o filmu, tak ještě jednou velmi moc děkuju tady porotě festivalu a této dámě a tomu pánovi, kteří to zřejmě vybírali a dali mi tuto krásnou cenu. Teď mi jenom zbývá nalézt místo, kde to doma postavím, aby byl na ní stejně krásný pohled, jak vypadá. Děkuju vám. Jurajovi za tu krásnou roli děkuju a dokud živa budu, tak mu za ní pořád ještě děkovat a za spolupráci s ní, která tak nádherně pokračovala v Morgiáně, takže to je můj režisér číslo jedna. Ona nehrála mi jenom v Petrolových lampách a v Morgiáně, ale v mém prvním filmu. Už jsem si všiml, že je tady jedna komediantka, která má na těžkou dramatickou roli a hrála mi Znamení raka Pražetkyni. To nesmíme zapomenout. Ta je strašně těžká, ale já pokud... Jo.